Je tu další podcast, kámo. Věř tomu, všichni učitelé angličtiny už můžou jít domů, můžou vyseknout mi poklonu, jak Bůh ví komu. Další podcast, ale jenom jeden z milionů. Tak pohodlně usaď se a poslouchej, věnuj se tomu. Dělám si prdel, přátelé. Zdravím vás u dalšího podcastu. Nebo jsem si jistý, jak to odpuntovat, tak jsem si řekl, že to odpuntuju ve velkým. Díky Viči za tenhle podmas, který jsi mi poslal. Zdár. Jo, a na netu jsem čet, že během první minuty se má posluchačům oznámit, o čem ten podcast bude, takže ty z vás, který neumějí číst nadpis, tak poslouchejte. Dneska bude druhý díl podcastu o hovnech, čili praktický fráze, který tě ve škole nikdy nikdo nenaučil, všecky se točí kolem slova shit, jdem na to. Ok, fráze číslo 1, je to ustálený slovní spojení, to know your shit, a to znamená, že se vyznáš v tom, v čem se vyznáš, jo, prostě doslova znáš svý hovna. Pokud jsi slyšel ten můj první podcast, tak víš, jakým způsobem to slovo shit zastupuje všecko možný, čili když řeknu he really knows his shit, tak se tím myslí, že se vyzná a že ví, o čem mluví. A tady si dej pozor, když tohle co budeš psát, tak je velmi velký rozdíl mezi tím, když napíšeš know your shit bez apostrofu, jo, když napíšeš YOUR jako tvoje, know your shit, anebo know you are shit, jo, to je velký rozdíl, ale vyslovuje se to stejně. Buď know your shit bez apostrofu your, a to znamená, že se vyznáš, anebo know you are shit, know your shit znamená víš, že seš k hovnu. A nyní, můj milý příteli, milá přítelkyně, se vrhneme na zvířecí hovínka. Začneme slovem bullshit, to si už určitě slyšel. Bullshit je hláška, kterou zvoláš, když něčemu nevěříš a přijde ti něco jako nějaká lež, nesmysl nebo že někdo přehání, ok? A abys viděl, že se tohle slovo fakt používá, tak tady máš pár použití od Arnolda Schwarzeneggera. Don't bullshit me. Bullshit. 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 Když už se učit nadávky, tak proč se je neučit od těch nejlepších, že? Hele, některý lidi tvrdí, že slovíčko horse shit má trošku jiný význam. Popravdě řečeno, ty názory se liší, ale řekl bych, že horse shit znamená něco hodně podobného jako bullshit. Pokud se s tím setkáš, tak význam je podobný. OK, jdeme dál, nicméně Arnold se k nám ještě vrátí. I'll be back, I'll be back, I'll be back, I'll be back. Přátelé, posouváme se do dalších a vyšších levelů v angličtině. Jo. Tahle fráze, kterou vás naučím, je fakt už vyšší dívčí. Ze začátku ji možná nebudete rozumět, ale dejte tomu 30 nebo radši víc, no 50, 60, 80 vteřin. Je to fráze něco the shit out of něco. Když něco uděláš extrémně jakože moc, tak třeba můžeš říct I will drink the shit out of that glass. Vypiju. Nejde to přeložit do slova, ale jakože vypiju tu skleničku prostě mega moc. Nebo I will study the shit out of that textbook. Nebo I will beat the shit out of you. Vymlátím z tebe duši, bychom řekli v češtině. Jo, takže vždycky je sloveso, pak je the shit out of a pak je z čeho, jo? Takže, já nevím, tyhle nějaký další příklad. You scared the shit out of me. To si myslím, že je dobrý příklad ze života. Jo, vystrašil si ze mě úplně shit, jo, vystrašil si mě mega moc. Zkusíme nějaký příklady, jdu mrknout na net, jestli něco najdu. 12 seconds later. Dobrý, myslím, že jsem našel skvělý příklad. Nevím, jestli jste viděli film Marťan, ale v podstatě je tam taková scéna, kdy on zjistí, ten hlavní hrdina, že je vlastně v prdeli, že je tam sám, že mu nikdo nepomůže. A on říká, že když vlastně čelí těm zdrcujícím jeho šancím, tak mu zbývá jenom jedna možnost. Musí, a teď to řeknu česky, moc vědátořit. Poslechni si originál. In the face of overwhelming odds, I'm left with only one option. I'm gonna have to science the shit out of this. I'm gonna have to science the shit out of this. Budu moc muset vydat. Nevím, jak to přeložit, ale je to fráze, kterou budeš vídat a budeš ji právě vídat v různých kontextech s různýma věcma, ale vždycky uprostřed bude the shit out of a pak zas něco, jo? Takže znamená to pokaždý to samý, udělat něco moc. Ale já jsem myslel, že už jsem hotový, ale našel jsem ještě Trumpa, jak říká o ISISu, že
No poslechni si to, vole, to nejde, to ti musí říct sám Trump. Because they asked me what I do and I said, I'm gonna bomb the shit out of them. It's true. I don't care. They've gotta be stopped. Tak, pokud si tomu úplně dokonale neporozuměl, on řekl I'm gonna bomb the shit out of them. Prostě, že je vybombuje úplně jak svině, no. Každopádně je to poměrně hustý, že tohle je regulérně takový jeden předvolební slib amerického prezidenta, ty vole. You are fake news. A jak jsem říkal, že se Arnold vrátí, tak jsem nelhal. Naučí nás ještě jednu frázi, kterou používáš v situaci, kdy někdo zahlásí něco, co přece všichni vědí a je to všem jasný. A ty jim na to řekneš. No shit. Taky se to často říká se slovem Sherlock na konci, jako no shit Sherlock. Nepovídej, detektive. You gonna get me out of here or not? Seems to me somebody's trying to bury you in here. No shit Sherlock. Tohle byl mimochodem Mel Gibson, pro ty z vás, který to nepoznali, tak ten má takhle krásně hluboký hlas v originále. Následující fráze je doslovně přeložená svaté hovno, neboli holy shit. Je to praktická fráze, kterou použiješ v případě, že ti něco hodně překvapí. Řekl bych, že v češtině je blízko fráze ty krávo nebo ty vole. Teď si můžeš poslechnout, jakým způsobem tu frázi používá Cartman v South Parku. I just don't understand what's at the bottom of a vagina. Do you want me to show you? Holy shit! No, tak tady to máš, kámo, dalších 5 frází týkající se slova shit. Největší prdel je, že vlastně nejsme ani v půlce, ale nejsem si jistý, jestli na to budu dělat třetí díl. Piš mi, o čem bys chtěl další epizodu mých podcastu, napiš mi na Instagram, ať se ti daří, zdar.